Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme opět hledání pěti pozic na webu kdetosakra.cz. No a pokud mě paměť nešálí, tak je to už 86. díl, který nahrávám z tohle portálu. A myslím, že je to jasný důkaz toho, že tenhle ten web kdetosakra hraje na mém kanále tu hlavní roli. Tak, kam pak se dostaneme v těchto pěti kolech? Tyjo, ty kopce, ty hory. Všimněte si tady těch vrcholků. To vypadá nádherně. Škoda, že nedokážu poznat, kde přesně to vypadá takhle nádherně. Jednota Mikulov. Dobře. To by mohl být vysílač nějak. Jednota Mikulov. Deset stupňů. Teda jako byly tady v říjnu, no to odpovídá docela. Restaurace pod Martinkou. Penzion Bouquet Restaurant. Dobře, takže tady jsou teda na turisty evidentně zvyklí. A je to obec. Horní Věstonice. Tak. Teďka doufám, že si neutrhnu ostudu. Jo, kdyby se teďka načítala mapa ještě. Byla paráda. Teďka zoomuju. No tak teďka jsem se dostal někam až do... Na Slovensko to opravdu nechci, já se potřebuji dostat tady k novomlýnským nádržím. A Dolní Věstonice a Horní budou kousek. Horní Věstonice, tak. To byl Děvín asi. Tam ten kopec. Teďka je otázka, kterým směrem jsem se vydal. Tady je ten restaurace Bouquet a já jedu po Morušové ulici a budu křižovat ulici Mandloňovou, nebo to už jsem možná vykřižoval, co? Bude asi tahle. No. Je tady Potůček, tak já to dám asi na něj. Zhruba sem. Sem tam. Horní Věstonice, okres Břeclav. Takže po třech minutách, no samozřejmě tady ve znaku víno, co jiného, že ano. Tak po nějakých třech minutách vzhůru do druhého kola. Teďka baboraď, kudy se vydat? Asi do obce. A cedule. Čáslav, Žehušice, Kutná Hora. Čáslav pomůže. Čáslav je tady, Kutná Hora tady. Zhruba na půli cesty. Žehušice jsou tady. Jasně, letiště Čáslav. Do Žehušic 2 kilometry. My asi budeme někde v Chotusicích. Když se vydám na Čáslav, tak musím doleva. A na Žehušice taky. Nebo by to mohl být ještě Rohozec. Ne, na Čáslav musím doleva. Tady bych odbočoval doprava na Žehušice. A Kutná Hora je i blíž. Mně to připadá na ty Chotusice. No ale nepřijíždím přece tady odsud od vojenské základny. Já přijíždím odsud. Já přijíždím odsud. Restaurace Chotusice. A když odbočím tady,
Ne, tak taky ne. Já musím mít Čáslav a Žehušice stejným směrem. To znamená, že já musím být někde ještě tady. Někde bych byl v Horušicích. Kaplička. Neminul jsem náhodou nějakou. Asi ne, co? No nic, já se vydám, ale tohle to možná bude ta vojenská základna. 14 tun, to není úplně... Průkazné, já se podívám na ten konec obce. Dneska to bohužel teda v tomhle kole Rohozec. Takže opravdu to byl Rohozec, který jsem vyřadil. Tak, tady jsme u rybníka. Já jedu do obce, mám ho po levé ruce. Jo, to je, my jsme tady. Aha. Aha, takže my dojedeme na tuhle křižovatku. To je tam, kde jsem váhal. Tak. Mírně v zatáčce a jakmile jsem to minimalizoval, tak se to ztratilo, jasně. Takže jsme byli v Rohozci. Přijeli jsme tady od rybníka a jsme v mírné zatáčce zhruba tady. Je to tam. Rohozec, okres Kutná Hora. Přiznám se, tohle kolo mi udělalo trošičku víc komplikací, než bych si byl býval přál. Ale nakonec se to povedlo. No a teďka zase teda... Mám pocit, že se mi ta hra nějak mstí. Ale nevím za co, já jsem jí nic neudělal. Ne. Musíme opačným směrem. Tohle by nedopadlo dobře. Tahle ta aspoň klesá dolů. A je šance, že se někam dostaneme. Ježišmarja, někomu na dvorek se dostaneme. Ale už se dostáváme, hele, autobus. Jo, ten stíhl odjet, OK. Nepich Lados, no tak to mi nic neřekne. Vy jste tady na zastávce měli něco napsáno, ale jste na Jižní Moravě, nebo aspoň v Jihomoravském kraji. Dobře. Tady se napojeme na hlavní, no ale která z nich je... Ježišmarja, tohle jsou... To jsou obce tohle. Obecní úřad, super. A že byste tady měli třeba název, to asi ne. Škoda. Ach jo, no. Takže obec se jmenuje Němčičky. A to nejsou ty Němčičky, co znám, že ne? Ty teda jsou taky na Jižní Moravě. U Hustopečí. Němčičky. Ale ty vypadají jinak. Ty vypadají úplně jinak. To ne. Budou jiné Němčičky. A dokonce mám pocit, že už jsem jednou v nějakých Němčičkách byl a zase jsem to hledal tady u těch Němčiček, které znám. Cedule. Znojmo 12, Hrotovice 23. Takže to musíme kousíček dál. Hrotovice jsou tady, Znojmo je tady a tohle by měla být 399.
němčičky. Šup. Jako křižovatka v celku široká, ale snad se mi to podaří zaměřit správně. Povedlo. Němčičky, okres Znojmo. 3 kola za nějakých 10 minut. 84 obyvatel, tak to je skutečně malinká obce, malinká obec. Co pak máme tady? Ale už je trošičku větší než ty Němčičky. Jičíněves, Nemičeves. Takže Jičíněves je u Jičína, překvapivě. Nemičeves nebo Nemiceves. To se přiznám, že nevím, která z těch variant je správná. Jestli tady chybí háček nebo ne. Každopádně, od Jičína musíme na jich, aby jsme se dostali. Nemičeves, takže je to Č. Nemičeves 2 kilometry. A Jičíněves 3 kilometry. My budeme ve Slatině. Na Jičíněves rovně, na Nemičeves budeme odbočovat. Měl bych mít po levé ruce pomník obětem první světové války. Mám ho tam. On v tomhle parku se asi bude schovávat někde. To bude asi ještě kousek. No. Asi tam někde je. Ne, to bude on. Ne, to je traktor, pardon. No. Silnice se v zimě neudržuje. Jako, že bych si tím byl nějak extra jistý, se říct nedá. Ale tady je ten domek, který je tady. A tady vede silnice, nebo silnice, cesta, která to obkružuje tady. Takže si myslím, já furt dám ten pomník, ale to bude možná tady v těch keřích někde. No, já to možná risknu. A správně, Slatiny, okres Jičín, 541 obyvatel, v celku rychlé kolo, v čase 12.30 můžeme jít do posledního pátého kola. Tak. Záchytné parkoviště, to znamená, že sem asi jezdí, hele, tady bude cedule. Tady je dálnice. Mladeč. Mladeč, no. Tady budou určitě odbočky na tu dálnici. Směrovky. Jo, tady. Tak. Hradec Králové, Mohelnice 133, teda, ale Olomouc 22. Do Mohelnice 15, do Olomouce 22, takže budeme někde tady, v téhleté oblasti. Mohelnice je tady, Olomouc je tady. Blíž do Mohelnice. Mladeč. Tak. Super. Tady je to záchytné parkoviště, na kterém jsme se objevili. A to můžu dát asi na tenhle ten výjezd z něj, což je tohle. Tak. A je to. Tak, docela rychlé, 14 necelých minut, 13.50 nebo kolik to bylo, mimochodem zajímavé logo, nebo logo, kecám, znak, obecní. 751 obyvatel, pošta není v Mladči, ale Chudobíně, části Litovle. To je dobrá zajímavost. Každopádně, mockrát vám děkuju za to, že jste se dívali, ale ještě si samozřejmě dáme vyhodnocení. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru, případně pokud jste na kanále nový, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás systém upozornil na všechna nově natočená videa. No a teď se dívám mimochodem, že i dneska, stejně jako včera, se mi povedlo dát všechny lokality s přesností po 10 metrů, což mám radost. A to už byla úplně poslední informace, kterou jsem pro vás dneska měl. No a už mi zbývá vás jenom pozvat na zítřek
opět v 8 hodin večer vyjde na tomhle kanále nové video. Mějte se hezky a ahoj.